Dobrý den, dovolte mi, abych vám představil absolutní designovou špičku mezi postelemi Montero. Jedná se o celomasivní postel Sisi. Postel je elegantních zaoblených tvarů trojrámové konstrukce. A proč trojrámové? Hlavní rám postele, který je zaoblený ze všech stran i ze spodu, rádiusem 20 mm, a tvoří tak hlavní nosní část postele, je umístěn na dalším úložném rámu postele, který tvoří zase hlavní konstrukci pro úložný prostor, ale opravdu veliký úložný prostor. Zároveň toto dvojrámí nám umožňuje to, že můžu bez problémů chodit kolem postele se zasunutou nohou, aniž bych si ukopnul malíček nebo palec. To znamená, postel je bezpečná jak ze stránky spodního rádiusu, tak ze stránky kvůli holení kosti horního rádiusu. Je levitující, poněvadž ten hlavní postelový rám se nám vznáší nad podlahou, a zároveň je velmi praktická, neboť má krásný veliký úložný prostor, který ustupuje z každé strany tak, aby se kolem postele snadno dalo chodit. Třetí, poslední rám je konstrukční, a to tady zezadu, který nám drží krásné vodorovné lamely, opět zakulacené kompletně ze všech stran, tak, aby tvořili designový prvek klenutého hlavového čela. Tato 100% elegance, to znamená bezpečí, zaoblení ze všech stran, a ta elegance těch tvarů nám vytváří nádhernou postel Sisi. A proč Sisi? Protože Sisi, samo jméno o sobě, je synonymem princezny, a proto my jsme svoji nejdesignovější, nejkrásnější a nejpraktičtější postel nazvali úplně stejně. Postel Sisi vyrábíme z bukového a dubového masivu nejrůznějších odstínů a barev. Zde vidíme dubový masiv v hedvábném provedení. Co to znamená? Povrchová úprava je tvořena směsí přírodního oleje a vosku a dává nám při pohmatu na materiál 100% cítit tu vůni a tu kvalitu toho dřeva. To znamená, jedná se o 100% přírodní propojení mezi masivem, povrchovou úpravou a postelí. Vyklopný rám a tak snadný přístup k úložnému prostoru je tvořen speciálním překliškovým roštem, který je vyroben z 20 profilů překlišky a je absolutně pevný. K té pevnosti bych jenom dodal, že jedna lamela tohoto roštu unese 150 až 200 kg. Postel Sisi patří mezi designové špičky celomasivních postelí Montero.